Takže ahoj lidi, já jsem Slechkový LP a já vás vítám u nového videa. Tentokrát je to ze hry Chcete být milionářem. Myslím, že to je 3. díl. A můžeme dát zase novou hru. Střelodaře. Stolek číslo 1 určitě. Jsem štěstí. Tak to bude jednoduchý, snad. To mám špatně. Úplně špatně. Je mi to jasný. Jo, stolek číslo 2. To už bude možná o trošilinku lepší. Snad to mám. Když vidím milimetr, centimetr, decimetr, kilometr, to je snad jasný. No, tak jsme to nezvládli. Zkusíme to znovu. 5, moje oblíbené číslo, přidám 50 ještě. Zelenosti. Nevím. Těžko říct. Od nejmenší. Dobrá, zkusíme to ještě jednou. A nakonec jsem to zvládnul. To je náhodička, že? Ani bych neřekl. Hypotéka. Doufám, že se dostaneme aspoň k 10 000. Jinak to vidím, že je ze mě docela daleko, takže proskočím oknem a to. No. Samozřejmě bych to měl vědět, až jsem urozený hokejista. Přebíjeme ten spisovatele. Nic víc nevím. No, tak dobře, no tak to je super. Teď nevypadám do těch 20 000. LCDM L50. Tak jo. Žádná nápověda není všudu. To je super.
Dneska bychom mohli těm 320. Mariana. Ježišina. Jde. A dá to není. Dá se to hru? Že by? To bylo špatně. Jdeme znova. Jo, to bude. Třeba někdo hrá z toho horké? No. Někdo to rád horké. Dobře, znova. Se na po jakých 3-4 pokusech dostal. Neuvěřitelné, že? Holky v dolky, beru tohle. Já mám teda radši Já mám radši v dolky. Jde? To si to jde nebude. Takže to jde bude. To je vzácnost. Jo, proč? Žlutá, modrá. Třeba tohle? Toto je rekordní počet bodů, který jsem kdy získal 0 korun. To je zázrak všech bohů. A dobře, ano, to kašlu už. Bože, něco mám? Třeba tohle. Osmi? Existuje to vůbec? Třeba někdo. Tak to asi neexistuje, no. Holce vstává, no. Sci-fi, jo. No, že jo, no, to nevím, no.
A možná, jak si všimnul, že už natáčíme přes 10 minut. I když mám neregistrovanou verzi, tam teď můžu ukázat. Vidíte? 10 minut 23 vteřin. Já jsem se totiž korektnul trošku, že teď bylo trošičku další ty videjka. To snad nikomu vidět nebude. Třeba 20-30 minut, klidně. Blablabla, komu zvoní v uších. Ne, já jsem takovej. Ale to je dobře! Cože? Cože? No to ne. Gumítky. Nic ne? Nějakýho se dělí znám, to byl ten pod tím. Zatím to teda celou dobu typuju, jo? Se přiznám. Kohoutek tam mají. Rusko tam nemá. Itálie. No, zkusím Španělsko. Poslední 2 hry a pak to ukončím, protože jak mi se udělá toto. Ještě víc, než jsem teď. Jo. Takže offside to je postavení na hru, ok? Zakázané uvolnění je v hokeji, když takhle máš, když puk přejde přes celou plochu a timeout je, když se vezmou, když udělá tohleto timeout. No takže faul. To bylo jen tak pro vysvětlení, jo? A tak kdo to neví, tak se na to nekoukejte. Můžete jít zahrát GTAčko. Ježiši. Tak to možná vím. Možná. Super. Zkusíme se zavolat nějakému tomu. Tamtomu. Teď to říkám, že 100% že uděláme. Takže od 3. Ano, to bude to pod tím. Poslední hra. Pak to ukončím, nebo... Československa. TGM. České republiky byl v Havel. Hora na území Čera. Třeba tohle. Taký lehký zatím. Jdou, že jsem to nezakřek. Slunce! Jo, to je taky lehký. Hvězdička. To je jednoduchý. Jedno očíčko mělo kuce a děvčata. Zkusím. Omylem zkusím tohle. By měli vědět.
jo. Tak dobře, tohle je možná moje poslední otázka. Když to neuhádnu, tak mi do chatu napište, co jste si mysleli. Jo? A dobře, napište do chatu, co jste si mysleli. A já pak vyhlásím, jestli to je správně nebo ne. Zkusím tohle. A ono to je správně, takže žádný to se nebude, žádný to se o nic sekovat nebude, je to v pohodě, ještě žiju. No něco, já to teď asi uložím. Ale teď ještě musím zodpovědět na nějakou blbou otázku. Já nevím, třeba tohle dám. Ježiši. Já si myslím teda, že by to pro dnešní díl mohlo být všechno. Užívejte si života, všeho ostatního. Mějte se hezky. Ahoj.